Dobrý den. Dámy a pánové, dovolte, abych vás seznámil s výsledky naší výzkumné práce na našem ústavu s konopím, s konopnými extrakty, s dalšími léčivými rostlinami. Při naší práci se snažíme navázat na práce, které byly v České republice dělány v minulosti v 50. letech Olomoucí panem profesorem Šantavým a Krejčím a jejich pozdějším žákem, kterého všichni znáte, panem Lumírem Hanušem. V medicíně se používá v současné době především konopí, které obsahuje poměrně vysokou hladinu THC. A když si uvědomíme ty souvislosti, že THC molekula sice může řešit některé problémy s rakovinou, to znamená, může vyřešit ten problém, že vyvolá apoptózu maligních buněk, anebo dovede kvalitativně odstranit bolest, ale neodstraňuje v podstatě vznik té nemoci. A tak jsme došli k závěru, že molekulu THC při léčbě konopím v podstatě potřebuje zhruba 5% pacientů. Zbylý počet těch pacientů tu molekulu nepotřebuje a naopak koncentrace THC v konopím jako rostlině limituje samotnou léčbu. Limituje ji jednak tedy tím, že omezuje počet pacientů, kterým by konopí při léčbě mohlo pomoci, a jednak limituje i samotnou léčbu, protože mnohdy je potřeba těch kanabinoidních látek dát větší množství a obsah THC v podstatě způsobuje, že nemůžeme dát kurativní dávku, ale dáme jenom dávku palitativní, protože ten pacient je v podstatě velmi silně psychicky ovlivněn. Tady vidíme odrůdy konopí, ve kterém našem ústavu pracujeme. Jsou to odrůdy konopí, které mají obsah THC v sušině do 0,3% a pracujeme pouze s těmito odrůdami. Je to jednak z důvodu legislativy, protože podle zákona 167 z roku 1998 tyto rostliny nejsou považovány za rostliny psychogenní. A jednak je to z důvodu toho, že obsahují významné látky, které se v současné době farmaceutickým průmyslem z těchto rostlin získávají. A je to teda, samozřejmě vám známe, kanabidiol, případně kanabigerol. My jsme jako na začátku naší práce měli takovou myšlenku. Měli jsme spoustu pacientů a naší cílovou skupinou byli staří nebo pacienti vyššího věku většinou, kteří byli nějakým způsobem paralyzováni a kteří trpěli zdánlivě malým zdravotním problémem, a to byla obstipace. A ono se ukázalo při studiu literatury, že to není takový úplně malý zdravotní problém, že v podstatě to působí na ně špatně i třeba v tom, že biochemické reakce, které se odehrávají v tlustém střevu při nevylučování, mohou způsobovat zhoršení jejich diagnóz, který oni měli celou řadu. Začali jsme tedy cíleně z konopí, z extraktu konopí a z dalších léčivých rostlin vytvářet preparát, kterým bychom pomohli řešit tento, jak jsem říkal na začátku, zdánlivě jednoduchý zdravotní problém. Snažili jsme se to udělat tak, že jsme to skládali ze tří částí. To první část byla nerozpustná vláknina. Vy všichni víte, že nerozpustná vláknina má smysl na peristaltiku střev. Ale ona nemá jenom ten mechanický vliv. Ten zásadnější vliv je v tom, že ona slouží jako látka, na které metabolizují bakterie mléčného kvašení. Při té metabolizaci té celulózy nebo nerozpustné vlákniny v varovném prostředí bakteriemi mléčného kvašení je uvolňována mimo jiné butyráza, to je ester kyseliny máselné, a v roce 2012-13 byly publikovány zprávy, které na kulturách in vitro prokázali, že butyráza dokáže zabíjet, likvidovat buňky, které způsobují zánět epitelu tlustého střeva. Takže záměrně jsme použili tedy nerozpustnou vlákninu a potřebovali jsme do toho preparátu dostat některé látky, které se navzájem odporovaly a nedali se smísit. Byly to látky hydrofilní, získané z některých léčivých rostlin, a látky lipofilní, které jsme získávali z konopí. Nakonec jsme ten problém technologicky vyřešili tak, že jsme v podstatě udělali roztok těch hydrofilních látek, přenesli jsme to, nebo smíchali jsme to s nerozpustnou vlákninou, nechali jsme to za určitých podmínek odsušit, přidali jsme roztok lipofilních látek ve směsi rostlinných olejů
a vznikla směs, která byla homogenní, která se dala pacientu velmi přesně dávkovat. Bylo možné ji připravit větší množství, řádově několik kilogramů nebo několik desítek kilogramů. Nechal se udělat akreditovaný rozbor jednotlivých složek a věděli jsme, co se týká kanabidoidů, těch hlavních kanabidoidů, co asi obsahují. A tato směs začala být podávána pacientům. Ta začala samozřejmě fungovat, jak podle našich představ, a ta obstipace byla odstraněna, ty pacienti prostě už ten problém neměli. Ono se zdálo, že ten náš problém v podstatě, nebo náš úkol končí, ale ono to byl v podstatě úplně začátek té naší práce. Protože, jak jsem říkal na začátku, je takové zažité dogma, že konopí bez THC nemá léčebné účinky. A já jsem vám říkal, že jsme používali konopí, které má velmi nízký obsah THC. Ono mělo necelé 0,3, a když jsme to ještě ředili těmi tou nerozpustnou vlákninou a ředili jsme to třeba ještě těmi konopnými oleji, tak nakonec nám v těch aktuálních laboratořích vycházelo, že jeden gram našeho preparátu obsahoval asi jednu čtyřicetinu, 25 mg THC. To znamená, pokud ten pacient dostával na den 4 až 8 gramů, to záleželo potom, jaké byly další diagnózy, tak v podstatě dostával desetinu miligramů THC, ale dostával doprovodné látky z konopí, které tam přecházely při té výrobě. A my jsme se neomezili jenom na to, že jsme dělali extrakt na té průmyslové bázi, který se dělá. To znamená extrakt, který se dělá tak, aby se získaly lipofilní látky. My jsme tam do toho dostali i ty látky hydrofilní a napojili jsme je tady na tu nerozpustnou vlákninu. A při té léčbě, v podstatě, jak jsme pacientům dodávali, tak se ukázal, že v závislosti na době používání toho přípravku, v závislosti na jejich diagnóze, se objevil efekt, který jsme nazvali nečekané vedlejší pozitivní účinky. Můžeme ještě zmínit to, že v podstatě se snažíme, a jsme si to uvědomili od začátku, že tím, že budeme pracovat s některými látkami z rostlin, které ovlivňují mikrobiom, to znamená kvalitativní i kvantitativní složení tlustého střeva, a tím, že přidáváme nerozpustnou vlákninu, která slouží jako jednak nosič těch látek, které potřebujeme třeba dostat do tenkého střeva, kde se vstřebávají potom do organismu, a potom ta vláknina slouží částečně jako substrát, na kterém mohou a žijí bakterie mléčného kvášení, ale ona zároveň sloužila jako substrát, na kterém byly vynášeny některé škodlivé látky, které se v těle těch pacientů hromadily, a to někdy leta. Máme tam v našem logu, vidíte, toho motýla. Ten motýl je proto, že v podstatě si úplně uvědomujeme, že tím, že obsahuje konopí některé látky, které podporují tvorbu anandamidu, tak pracujeme v podstatě s tím motýlým efektem, že velmi malé množství účinné látky dokáže vyvolat v tom organismu velice, velice velkou odezvu. Ten přípravek jsme nazvali kanasán, je to v podstatě začáteční slova, začáteční písmena Cannabis sativa novum, a znamená to, že jsme začali přidávat ke konopí některé léčivé rostliny. Ten celý ten problém, jak jsem vám říkal, že jsme tam přidávali do té receptury původní kanabinoidní látky, tak my jsme to tam přidávali, protože ti pacienti, jak měli obstipaci, tak často trpěli záněty střev. Oni měli ještě další diagnózy, ale to si potom řekneme dál. A tak jsme tam proto přidávali a začali jsme zjišťovat, že ti pacienti, že se ty zánětlivé reakce u nich zlepšují, a to bylo objektivně dané rozborem třeba na to orientační CRP. V naší práci s rostlinami využíváme tří základních principů fytoterapie. Za první to je empatie s pacientem. Tu má snad téměř každý doktor, nebo lékař, ale je potřeba si uvědomit, že by neměl pracovat jenom v rámci své specializace. Tady předřečník mluvil o tom, že se ovlivňuje požíváním konopí nebo některých preparátů s konopím lupenka. A ono si musíme uvědomit, že většina těch chorob není to, že mám někde ekzém, někde vyrážku, něco škrábe. Že to většinou je problém imunitního systému. A to jsou v podstatě choroby, které nám potom vycházejí z oblasti neuspořádaného hospodářství v tlustém střevu.
Takže druhý princip je empatie s léčivými rostlinami. To znamená, neberme léčivé rostliny jenom jako zdroj suroviny. Neberme to jako průmyslovou plodinu. Musíme to brát jako partnera při léčbě, který je donátor. On nám nese léčivé látky, které nám mají s pacientem pomáhat. To znamená, v podstatě musíme mu vytvořit dobré agrotechnické podmínky a musíme si taky dát záležet na sklizni. To se velmi často podceňuje a ten rostliny se často napěstují, ale jsou špatně sklizeny, špatně odsušeny a velké množství účinných látek, i těch třeba jejich účinky nemusíme teď momentálně znát, ale ten synergický efekt tam se potom projevil, tak se ukázalo, že to bylo velmi důležité způsob zpracování. U té empatie s léčivými rostlinami bych ještě zdůraznil jednu věc. Je potřeba si uvědomit, že jak víte, tak rostliny pracují s fotosyntézou. A ta fotosyntéza má dvě takové základní fáze. Je to denní a noční. A je prokázáno, a naše biochemické rozbory i literatury, to najdete z literatury, budete vidět, že najdete, že některé látky jsou produktem světelné fáze fotosyntézy, který je dobré ty rostliny sklízet, dejme tomu odpoledne, po plném slunečním dnu a jiné rostliny, zase si svoje účinné látky vybudují během temnostní fáze fotosyntézy. Je to jako paradox, ale potom nejvýhodnější doba pro sklízení je doba, než se rozbřeskne. To znamená kolem 3., 4. nebo třeba 5. hodiny ráno. Empatie s léčivými rostlinami obsažený v těchto rostlinách. To je kapitola, která se týká zejména konopí. Je potřeba si uvědomit, že konopí obsahuje aktuálně asi 146 účinných látek. Když pomineme THC, tak se využívá při nějaké léčbě v kosmetice zejména CBD, případně CBG, a ostatní látky končí jako odpad. Končí jako odpad jenom proto, že je neumíme využít, ale oni ten potenciál mají. Oni mají samozřejmě menší koncentrace, ale ten potenciál mají a ten entourage efekt u nich nastupuje. Takže je potřeba si uvědomit tu poslední větu, že konopí se nerovná biznis CBD. Je potřeba využít těch látek z toho konopí, které tam jsou, daleko větší množství. My jsme pracovali s několika, teď máme asi 300 pacientů a rozdělili jsme si na takové základní skupiny. Oni někteří lidé měli zácpu a zároveň měli cukrovku. A ono se začalo ukazovat, že se u nich ta glykemie začíná měnit. A byla cukrovka samozřejmě druhého typu. A ukázalo se po vyhodnocení asi 60 pacientů a pacientek dohromady, že závislost na té glykemii, a nebo respektive na účinku toho preparátu z konopí a z těch rostlin, je rozdílná u mužů a žen. A že u starších žen je pokles glykemie výraznější než u mladších a podobně to je u mužů. Zatím nemáme hypotézu, proč to tak je. Víme akorát jednu věc, a to se všeobecně ví, že konopí stimuluje slinivku, pomáhá tvorbě inzulínu, ale slinivka má i další funkce, a to si potom ukážeme zase na konci přednášky nebo v dalších slidech. My jsme měli možnost využít náš preparát u pacientů, kteří trpěli cukrovkou druhého typu a byli podrobeni chirurgickému zákroku. Tady vidíte pacienta, kterému v důsledku jeho choroby, pacient měl zhruba 65 let a měli jsme možnost celou řadu pacientů a sledovali jsme, jak jsme brzy dávali preparát, případně po těch zákrocích. Takže tento příklad. Pacient měl 65 let, asi 8 let byl léčen na cukrovku druhého typu. Po 4 letech mu byl amputován jeden prst na noze a jeho stav choroby dospěl do té, že bylo nutné amputovat druhý prst. S pacientem jsme se dohodli, že vyzkouší tu směs na významné snížení glykemie. Věděl to samozřejmě i lékař. A řeknu potom, proč to bylo. A takovým způsobem probíhalo hojení. Já řeknu, ten pacient se podrobil v úterý odpoledne chirurgickému zákroku a to předtím týden užíval preparát. Nejenom, že mu samozřejmě poklesla glykemie, ale mu se taky do krve dostala velká spousta látek, které pracovaly proti zánětům a začaly pracovat proti různým mikrobiálním problémům, které třeba při té operaci mohou vzniknout. Ten pacient byl operován v úterý odpoledne,
nevyžadovala celkovou anestezii, to bylo první překvapení doktora. Druhé bylo, když nechtěli žádné léky po té operaci proti bolesti. Ve čtvrté, když mu ten palec přebalovali, nebo ten uřezaný prst přebalovali, převazovali, tak konstatovali, že to neskutečně rychle hojí a v pátek ho z té nemocnice pustili. Za týden jel na kontrolu a už nemusel znovu. Když mu amputovali ten první prst, by to byla větší rána, tak ten pacient tehdy zůstal v nemocnici 50 dní. Tady vidíme další ten efekt těch neočekávaných vedlejších pozitivních účinků, a to je u pacientky, která byla nemocná s rakovinou prsu, podstoupila chemoterapii a během té chemoterapie došlo k poškození jeho imunitního systému. Byla to poměrně mladá žena, 35 let, a došlo tedy k tomu, že se u ní rozvinuly takové problémy, jakože začaly v důsledku písňového onemocnění růst tady ten znetvořený nehet. Tato pacientka přišla původně s jiným problémem. Ona během té chemoterapie, kterou prodělala zhruba před 5 lety, tak měla značné ekzémy a začaly šedivě vypadávat vlasy. A my jsme tedy začali dávat preparát na ty vlasy a na to, aby... Jestli to bude mít působení i na tu barvu, jsme samozřejmě netušili, ale ona přišla s tím, že kromě toho, že se jí ty vlasy zlepšily, vidíte další potom foto, takže jí začíná odrůstat nehet a ten nehet, že už je zdravý. A když se podíváme na ten snímek, který byl pořízený asi po 3 měsících po té zahání té léčby, tak zhruba třetina toho nehtu už jako evidentně roste zdravá. Tady máme další chorobu, ze kterou jsme řešili několik pacientů. Je to kolitida ulceróza, zánět tlustého střeva. Ty bílé místa jsou zánětlivé místa. Ta současná léčba, klasická, používá kortikoidy, kortikoidní steroidy. Případně může se použít některé acetylsalicylátové deriváty. Samozřejmě jinačí léčba vím, že není, ale ta léčba konzervativní má řadu nežádoucích účinků. Víte, že když je to u těch kortikoidů, je to ten Cushingův syndrom, to znamená, pacient časem začíná otékat, začíná mít problémy s klouby, dostává různé ekzémy a takové podobné problémy. V případě, když jsou ty acetosalicyláty nebo jejich deriváty, tak trpí velmi játra. A my jsme ten náš preparát začali používat tak, že ho v podstatě ti pacienti konzumovali, zase byl trošku upravený, zase tam byly trošku jiné receptury a došli jsme potom k objektivním výsledkům od ošetřujících doktorů. Já tady uvedu konkrétně pacientku, která měla 66 let a trpěla od 30 let, to znamená 36 let, ulcerózní kolitidou. Ta paní v posledních 6 letech už musela nosit plyny, protože ten její stav byl velice žalostný. Když jsme jí začali podávat naše preparáty, děláme je někdy tak, že je stupňujeme. To znamená, dokážeme stupňovat účinek některých látek, tak abychom třeba zabránili rychle průjmům, potom přidáme další látky, abychom posilili protizánětlivý proces. Tak ta paní po 2 měsících nejenom, že byla uzdravená, ale ona po zhruba 10-14 dnech neměla vůbec žádné průjmy, takže po měsíci, když měla jistotu, že nepostihne žádná nehoda v uvozovkách, tak řekla, že po 6 letech šla na procházku oblečená do prádla. Ona si do té doby neoblekla vlastně těch 6 roků prádlo. A po těch 2 měsících, když doktor vyšetřil a konstatoval, že je teda velmi, velmi je dobrý stav, tak potom zavolal její manžel a řekl, že jsme to celkem dobře vyřešili, protože teď mu dokáže pomáhat na zahrádce. Ona předtím nebyla schopná, protože vždycky byl problém. Další problém, který jsme řešili a který jsme mohli řešit, byl muž, který trpěl rakovinou kůže. Ten muž při ozařování utrpěl značné popáleniny břišní části a v podstatě se z toho ústavu, kde jej ošetřovali, kde jej podrobili té terapii, tak došel s takovým hodně popáleným tělem nebo břichem. Měl tam hnisavé mapy. Vidíte tady v té střední části ty,
ty obrovské hnisavé, ty trpěl obrovskýma bolestma. Oni mu z té nemocnice, když ho dali domů, nebo z toho pracoviště, kde mu to, ten zákrok dělali, tak ho vlastně dali domů akorát s tramadolem, což je opiát, který uměl tlumit bolest. Takže my jsme pro tohoto pacienta vyvinuli jednak zase jinou směs, která měla podpořit regeneraci kůže, a pak jsme ještě vyvinuli takovou směs, řekněme emulzí balzám, který ten pacient dostával ve formě zábalu. Tady vidíte aplikaci toho prvního zábalu. To zelené nejsou listy, to jsou fáče, které jsou napuštěny tím roztokem, který měl takovou tmavozelenou barvu. A tady potom můžete vidět rychlost toho hojení. Protože samotná mast, která teda, když je dělána a obsahuje třeba vazeinu, je problém. Měla by tam být organický nosič. Ale my jsme použili emulze, do kterých jsme dostali i látky ještě jiné. To znamená látky protimikrobiální, kromě těch, které jsou z konopí a jsou hojivé. A další část těch preparátů ten pacient užíval. A vidíte, jak rychle v podstatě probíhala ta léčba, jak rychle se změnily ty mapy. Já vám to ještě vrátím třeba jednou. Jak rozsáhlý byl v podstatě ten člověk na začátku měsíce, jak vypadalo to ošetření po dvou týdnech a po měsíci vidíte rozsah, jak ten pacient byl zaléčený. A já jsem tady u toho minulého předřečníka zaslechl, že v podstatě řešili problém s heroinem. To je taky samozřejmě opiát. A my jsme personál, který toho pacienta ošetřoval, když ho přivezli domů, tak měl trošku z té jeho reakce strach, protože my jsme mu začali dávat naše konopné přípravky, samozřejmě bez THC, a nevěděli jsme, a chtěli jsme, aby vysadil ten tramal, jestli to tedy zvládne. A můžu říct, že personál měl, a i rodina měla obavy, jak se u něho projeví abstinenční příznaky. Neprojevily se nijak. 3 dny nemohl spát a ten 4. týden zabral a už byl celkem v celkem dobrém stavu. Asi takový největší impuls pro naši práci byla tato pacientka. Můžeme ji říct jménem, ona s tím souhlasí, budeme říkat paní Jarka. Bude tam více pacientů, abychom je rozlišili. Paní Jarka, tady je na snímku, trpí rozkošenou sklerózou, je jí 54 let a rozkošenou sklerózu u ní diagnostikovali, když jí bylo 32 let. Celou dobu je paralyzovaná na vozíku, na invalidním vozíku, částečně hýbala levou rukou, vůbec neměla bez pohybu nohy a opakovaná klasická léčba kortikoidy neměla vůbec žádný u ní efekt, kromě toho, že jí napuchly vždycky nohy a personál říkal, měla takové ty sloní nohy, se tomu říká. Této paní ona samozřejmě trpěla taky zácpou a my jsme vůbec neočekávali, že se nějakým způsobem u ní projeví léčebné účinky toho preparátu. Chtěli jsme odstranit zácpu, tak abychom jí umožnili komfortnější živobytí nebo žití. A zkusím video pustit. Nejde nám. Zkusíme video, prosím, jestli to půjde. Máme tady mikrovideo, které má asi 1,5 minuty, abych jenom během toho mohl hovořit. Paní Jarka nám po 3 měsících, kdy byla léčena na zácpu, oznámila, že jí začíná bolet zadnice, na kterém na tom křesle sedí, na tom invalidním křesle. A já jsem byl celkem tou její reakcí jako překvapený, takže jsem zajel za jejím neurologem a informoval jsem o tom, co se s ní děje, a byl jsem ještě poslán za neurologem na Karlovu univerzitu. Tam jsme konzultovali nějaké věci a oba ty neurologové se shodli na tom, že to pro tu paní to je samozřejmě posun k lepšímu. Že tím začíná cítit a vnímat bolest, takže se v jejím organismu něco odehrává. Bylo mi tam vysvětleno, že v podstatě ty přípravky, které jsme dávali, zřejmě významně zpomalily rozvoj té choroby a že tělo má možnost vybudovat si takzvaný reflexní oblouk a někdy se daří, že začne prostě ten sval ovládat třeba některými dalšími mechanismy, dalšími nervy. U paní Jarky se to projevovalo tak, že po těch 3 měsících začaly bolet zadnice, na které seděla. Po dalším měsíci začala cítit bolesti spodní strany nohou, které byly o ten vozík opřené. A po 5 měsících začala hýbat druhou rukou, začala nadzvedávat nohy na tom invalidním vozíku a to již byl impuls pro rozsáhlé vyšetření.
a další neurologické vyšetření a na základě dobrozdání tady byla teda umístěna do rehabilitačního ústavu v České republice a podrobena 3-týdenní rehabilitaci. Já jenom řeknu, že jsem u části toho neurologického vyšetření mohl být ke konci přítomen, respektive teda, ať to řeknu úplně přesně, při zápisu o jejím stavu, kde se do té karty psalo, že je léčena kanasanem. A paní doktorka, která tam ten úkon dělala, tak udělala takový poměrně jednoduchý text, její test. Ona seděla, ta paní Jarka, na křesle půl metru vedle jejího psacího stolu. A paní doktorka dala na kraj toho stolu dvě knihy a při psaní omylem loktem ty knihy zhodila. A ona ty knihy chytla. Ona měla takový reflex, rukou, kterou předtím vůbec nehýbala, a druhou, kterou částečně ty knihy dokázala chytnout. A takže jako zhodli se na tom, že ten její stav je významně zlepšený. Paní Jarka tedy nastoupila na 3 týdny do rehabilitačního ústavu, kde teda taky byly pozitivní reakce, různé přístroje, které tam byla celá řada, na kterých se s ní pracovali. A když se vrátila na konci roku 16 domů, tak ji koupili jako dárek stacionární velociped. A ona na tom zařízení, prosím, dovede denně šlapat nohama hodinu a čtvrt a ten přístroj ukáže, že najde 18 až 20 kilometrů. Paní, která 18 let nemohla pohnout nohama. Druhý příklad je paní Anička. Paní Anna byla pacientka, nebo je pacientka, která utrpěla zhruba před 6 lety, jak vidíme tady její stav, centrální mozkovou příhodu, tady se nám to byl souvislost tady s tím, jak jsem vám ukazoval, ten odrůstání toho nehtu, to je paní, mladá paní, která šedivily vlasy, vypadávaly vlasy a i se po 2 měsících té léčby ty vlasy tak intenzivně zbarvily, že když přišla potom její kadeřnice, že s tím něco bude dělat, tak říkala, nemám co dělat a začínají, ono to je málo vidět, začesané, ale na tom čele začínají dorůstat nové vlasy. My ten mechanismus nevíme, ale je to tak. Paní Anička utrpěla centrální mozkovou příhodu, mrtvici. V důsledku toho byla paralyzovaná, zcela úplně paralyzovaná. Ležela v nemocnici na LDNC a její stav se vůbec nezlepšoval, takže byla umístěna do léčebny dlouhodobě nemocných. Samozřejmě taky trpěla zácpami, které byly řešeny klasickým způsobem, to znamená laktuloza, nějaké čípky. A její manžel se dozvěděl o nějakých dílčích výsledcích, které jsme měli a přijel a požádal nás o pomoc. Bylo to v době, kdy vlastně z té léčebny dlouhodobě nemocných byla přeložena do domácího prostředí a to proto, že už měla pouze 48 kg a prognóza jeho dalšího života byla velmi špatná. A byla zcela paralyzovaná, nebyla schopná ani přijímat potravu, ta potrava jí byla podávána sondou přes ústav přímo do žaludku. Její manžel vymyslel úplně geniální recept. Ten náš přípravek, který jinak je poměrně tím, že obsahuje rostlinné oleje, tak přilne na plast. Tak on to dělal tak, že udělal jablečný kompot, který rozmixoval, smíchal to s naším preparátem a tu směs ji podával tou hadičkou v tom množství, které jsme určili, že by pro ní měli smysl. No a jako u ní se neprojevovaly zpočátku nějaké změny, že by začala něčím pohybovat nebo nějak reagovat, usmívat se. Ona nebyla schopná vůbec na nic reagovat. Ale reakci u nás, nebo zájem o to, jak to s ní pokračuje, kromě toho, že samozřejmě přestala zácpa, byla reakce její ošetřující lékařky, protože paní Anička, jak byla doma, tak každého čtvrt roku byla podrobena samozřejmě biochemii krve. A její lékařka nám telefonovala, že u ní to biochemické vyšetření museli dělat opakovaně. A když jsem se ptal, proč, tak říkala, že se domnívala, že došlo k nějakému problému a že ten vzorek prostě ukázal takové změny, že se nezdálo, že je to pravděpodobné. Nicméně to bylo a bylo to proto, že v podstatě, jak začala pacientka, znovu se jí obnovil metabolismus a dokázala vylučovat škodliviny, které se v jejím těle zhromadily a současně zhoršovaly ten její stav a byly vylučovány. Tak se jí markantně zlepšily jaterní testy a zhruba po roce ta doktorka říkala, že už nemá, že doslovně, když se dívá na její rozbor krve, tak nemá krev 65-leté ženy, ale že možná do 50 let. A paní Anička mezi tím samozřejmě začala se projevovat i tím, že začala reagovat. První reagovala tím, že se třeba
usmála, ona předtím ani ústy nebyla, usmála, když manžel řekl nějakou humornou věc. Ona vždycky telefonovala, okamžitě řekl, Anička se usmála. Potom začala pohybovat jednou rukou, teď dokáže hýbat trošku jednou nohou, dokáže ji normálně krmit a během toho roku léčby ta její hmotnost vzrostla o 6 kg. Ta biochemie krve je pořád dobrá, takže tam je perspektiva, že ten člověk opravdu přestal trpět a netrpí tím pádem ani to jeho rodinné zázemí samozřejmě. Ale ta, řekněme, radost a spokojenost těch pacientů, kteří jsou léčeni, se týká i našich kamarádů a přátel, těch čtyřnohých, nebo někdy má možná dvounohé mazlíčky. A to znamená, to jsou psí, kočky a další zvířata, která jsou chována. Já se jenom podívám, jestli tam zkusíme to mikrovideo, jenom maličko. Na tom snímku a na tom videu potom budete sledovat, můžete sledovat psa plemene labradorský retriever, tady je ve věku 12 let. Tento pes byl impulzem, nebo reakce toho psa na naše preparáty byla impulzem pro velice rozsáhlý výzkum ve veterinární medicíně. A to bylo proto, že v 10 letech se mu stala nehoda. Při té nehodě utrpěl různá poranění vnitřní, mimo jiné poranění jater, a byl léčen antibiotiky, celou řadou dalších léčiv, dostal taky zácpy. Klistýr u psa, to je proto zvíře nesmírně stresující, bolestivá záležitost a navíc se nezlepšovaly nějak zásadně markery třeba kolem GGT a dalších SGGT markerů na játrech. Já jsem už měl v tu dobu zkušenost s tím, že pacientům s obstipací můžeme ten náš preparát podávat. Takže jsem tady zvolil akorát jinou formu. Místo těch směsí rostlinných olejů jsme začali dávat živočišný tuk, vepřové sádlo, aby to byla pasta. A tu pastu jsme dávali psovi do pamlsku. A ten pes se začal úplně neskutečně uzdravovat. Já jsem toho psa léčil asi 14 dní nebo 3 týdny a potom mě volal veterinární lékař, který ho předtím ošetřoval. A vyčítal, že jsme nepřijeli na další ošetření a doslovně jsem zeptal, jestli ten pes teda už jako umřel. A jsem mu říkal, že teda psa léčím konopím. Jeho reakce byla, jako asi většiny lidí, když řekne někomu, že dáváte konopí, tak mě seřval doslovně, že psa jsem svetoval, že to je týrání zvířat a tak dále. Já jsem mu začal vysvětlovat ty principy té naší léčby. Tam nemáme THC, nebo téměř nemáme THC, že tam jsou jiné látky. A tak ho to začalo samozřejmě zajímat a začali jsme tedy spolupracovat a v současné době spolupracujeme s celou řadou různých veterinárních klinik a osobně si nejvíc cením tedy spolupráce s Vysokou školou veterinární v Brně, kde máme celou řadu pacientů a jsou nám pacienti případně doporučováni. Tady vidíme psa, který je taky náš pacient, už je vylečený nebo dobře vylečený. Je to pes, kterého měla paní Jarka, jak jste viděli na první části té naší přednášky. A ten pes má 14 let, téměř nechodil a rodina se domnívala, že pes teda nebude, že už je starý. Nebyl schopný na zahrádce přejít přes schodek. A my jsme začali ten neměl tedy zácpu, ale my jsme mu začali ten, co jsme používali u Brita, u toho bílého labradora, dávat tomuto psovi. A ten pes začal pobíhat, začal chodit a on po měsíci dokáže vyběhnout do prvního patra, kde 19 schodů. On dokáže vyskočit na okno, kde sedí paní Jarka a dívá se prostě po krajině z okna. Já nevím, jestli tam to video půjde nám, zkusíme toho psa, jak tam běží, chcete toho vidět, měl by to běžet, měl by uhánět nahoru, zkusme, děkuju. Jo, kromě toho, že ten pes je v obrovské kondici, zdravotně, absolutně, tak mu se úplně úžasně spravila srst. Ten pes má krásnou, lesklou srst a má ji hladkou. On ji měl už takovou třapatou, prošedivělou. Já půjdu dál. My jsme měli možnost pracovat i se zvířaty. Toto je pes, který plemena... To byl...
Novofundland, velký černý pes, který měl artrózy. Artrózy vidíme na levé straně těch kloubů. To jsou takové ty malé mapy, ukazovatko tu nemáme. Malé obláčky, které jsou těsně kolem těch kostí. A ten pes měl asi 6 let. Trpěl samozřejmě bolesti v důsledku artróz a jediná léčba, která mu byla dávána, byl taky ten tramadol, aby aspoň třeba večer měl klid, když šel spát, aby mohl spát. Jinak bolest má sténal. A my jsme mu začali ten náš preparát dávat. A když mu po 3 měsících, samozřejmě mu to ulevilo od bolesti, začal lépe chodit, to byla první věc. Ale když mu po 3 měsících dělali druhý rentgen, tak doktor, který ten rentgen dělal ve stejné ordinaci, prohlásil, že ten proces rozvoje té artrozy v tom jeho věku a v té jeho konstituci byl podle jeho názoru zpomalený o 80, možná o 90%. My teď samozřejmě ten preparát už využíváme u desítek zvířat. Tady vidíme užití konopných přípravků a konopného preparátu u psa, který měl nehodu a bohužel se mu stalo to, že polovina nebo třetina jeho těla, skoro celý pravý bok, byl poleptán chemickou látkou. Tu první fotku jsme nemohli promítnout, protože ta byla hodně špatná a asi by hodně lidem neudělalo dobře se na to dívat. Tento psa zkoušeli nějakým způsobem taky mazat a dávali mu proti bolesti různé věci. Nicméně majitelé v podstatě v poslední nějaké doufání telefonovali na tu vysokou školu veterinární a tam doporučili, že bychom mohli něco. My jsme už měli zkušenost s tím pacientem, který byl popálený po té terapii ozařováním, takže jsme udělali podobné preparáty, akorát jsme zase upravili množství těch účinných látek a dávali jsme tomu psovi tedy jak perorálně, tak jsme mu dávali zábal na tu bolavou část těla. Takže pes, který byl v podstatě, prognóza jeho byla, že nebude, že v důsledku toho zranění prostě zemře, tak začal se úplně velmi rychle, znovu, ti psi, nebo tyto zvířata, tak mají velmi rychlý metabolismus, tak významně rychleji na tu léčbu reagují, než humánní pacienti. Začal se velmi rychle hojit a ten postup léčby, vidíte, jak to vypadalo, ten pes po 4 týdnech, a tady po 6 týdnech, jak se ty mapy zmenšují, a tady uvidíte toho psa po 4 měsících léčby. Tomu psovi samozřejmě už dorostla srst, ale je prostě živý, je zdravý a chodí. Tady vidíme psa, který trpí paradentózou. Paradentóza u psů, a na konci uvidíme, že to dokážeme i u lidí, ale teď se bavíme o těch veterinární medicíně, tak je velmi velký problém, jak pro samé zvíře, tak pro majitele. Vidíte, že ten pes je bílý a že ty chlupy, které má na bradě kolem tlamy, tak jsou černé. Je na nich sekret, který vytéká prostě z těch bolavých dásní. Pes samozřejmě špatně přijímá potravu, trpí a můžu říct, že majitele, když toho psa měli doma, tak ten pes v důsledku té svojí choroby kolem něho se dělal takový obláček zápachu, že když měli návštěvu, tak museli to zvíře zavřít do vedlejšího pokoje, vyvětrat a tam voné svíce. Zvíře to samozřejmě stresovalo, pes trpěl a tak dál. Začali jsme mu podávat tady ten zase směs, která byla určená pro, řekněme, která má významný antimikrobiální účinek na to zvíře a během deseti dnů se u toho zvířete projevilo to, že přestalo mu smrdět z pusy. Z té mordy mu přestalo páchnout, takže ti lidé jsou spokojení a ta léčba pokračuje dál. Našimi pacienty jsou ale i zvířata, která jsou třeba v zoologických zahradách. A někdy to budou exotická, uvidíme na dalších. Takže náš pacient je třeba tento velký medvěd, který je chován v zoologické zahradě. Ten medvěd má 35 let a protože už je to starší velký kus, tak má velmi silnou artritidu kloubu, která je bolestivá. A byl léčen pouze terapii tramadolem, to znamená nějak stlumenité bolesti, ale opiáty obecně návykovost, zvyšování dávky a tak dále. My jsme pro něj udělali směs, která,
kterou mu teda do té Zolo posíláme. On, pan medvěd, konzumuje 1,5 kg za měsíc, takže má asi 50 gramů za den, ale ta léčba je neskutečně dobrá, jako ošetřovatelé si chválí, medvěd chodí a první mu teda tu pastu ještě míchali s medem a potom, jak to zvíře už vycítí, že mu to pomáhá, tak už to konzumuje bez medu, už prostě mručí a dává najevo, že potřebuje další nějakou dávku, aby ho nebolili věci. Naším dalším pacientem je třeba panda červená v Zoo Plzeň. Ta panda červená měla podobný problém. Sirdartritida, byl to starší kus, nebo je to starší kus, taky tam byla terapie tramadolem, to zvíře bylo apatické, sedělo v tom výběhu, nebylo už 2 roky, v podstatě nechodilo. Tady jsme udělali změnu toho receptu, nebo té receptury, a místo těch olejů rostlinných a místo živočišného jsme použili kokosový tuk, takže ta výsledná pasta byla taková černozelená. Podávali malé kousky té pasty, zhruba 2 gramy v jedné dávce do kolečka banánu. No a to zvíře, jak potom oni hlásili, protože oni každý týden hlásí zpětnou vazbu, tak nám říkali, že za 4 dny ta panda se z toho koutku, kde seděla, kde byla apatická, začala chodit po výběhu a po 14 dnech vylezla na strom, který měla ve výběhu, na kterém 2 roky neseděla. Dalším pacientem, kterého máme, je třeba tady lemur kata. Lemur kata trpěl diagnózou Artritidina berberinii. Je to v podstatě problém v tom, že taky artritické bolesti na předních tlapách toho zvířete, to zvíře na něho působí neurologicky, zvíře je nervózní, bolí ho to a ono si ty tlapy okousává. Takže ono má pořád rozkousané do krve. A my jsme začali dávat ošetřovatelé, kteří nás požádali o pomoc, té zoologické zahrady, začali dávat ten preparát ve stejném složení, jak byl na tu pandu červenou. A rovněž toto zvíře je úplně v pohodě, je zaléčené, poskakuje, nemá vůbec žádné snahy se zraňovat, kousat, prostě jednoznačně to má zařešené. Ale ty pacienti jsou někdy úplně takový jako třeba zvláštní. Naši pacient je třeba taky leguán. Leguán se zdá, že nemá nějaký problém, ale mívají problém. Tady ten problém je obstipace, kterou vidíte na tom rentgenovém snímku. A když ten leguán má obstipaci tady tím pískem, který tam má, tak z pravidla se musí podrobit chirurgickému zákroku, aby ta zácpa byla odstraněna. My jsme pro něho zase vyvinuli takovou speciální emulzi, která mu byla kapána do otevřené tlamičky a ten písek se uvolňoval a ten leguán na tu operaci nemusel. Pak ještě jsme využívali u leguánu v jiné souvislosti, a to když si třeba někdy chovatel leguána doma pustí a ten leguán na svobodu jako po pokoji a ten leguán zkonzumuje kousek nějaké hračky. Samozřejmě tam se to špatně už vylučuje, takže on je na chirurgii, kde ho teda odoperují a tam by ten náš preparát zase využíváme k tomu, že významně urychluje hojení těch rán, které mu ty operace vzniknou, a ten leguán lépe a dříve přijímá potravu. To znamená, v důsledku toho, že se mu rychleji obnoví metabolismus, se samozřejmě daleko rychleji uzdravuje. Pacientem, který se zdá, že třeba taky nemusí mít problémy, ale mívá velmi značné, jsou želvy. Želva rovněž může trpít zácpama a tady došlo teda k přehození snímku, já se jenom pohodím dál, to ještě ten, tak. Želva trpí taky zácpou a pokud vidíme na tom levém snímku, ta zácpa dosáhne takového stavu, že tam je v tom střevě už nahromážděné zažívaně na písek a všechno dohromady, tak ta želva zpravidla zemře. Tady vidíme, jak to vypadá, když se taková želva potom pitvá. Vidíte tady ten černý tvar, nebo černý útvar, to je ucpané v podstatě tlusté střevo, které způsobilo, že ta želva uhynula. A po té pitvě, která byla provedena, bylo potom teda vyoperován ten obsah jejího střeva. Vidíte, jak úplně věrně kopíruje to střevo. A my, když jsme začali tento, nebo ne my, ale zase veterinární lékaři, ke kterým se tyto želvy dostali a které už potom jsou apatické, když mají zácpy, přestávají samozřejmě přijímat potravu, tak dostávali stejnou recepturu jako ten leguán. A ty želvy v 90% případů začaly dělat bobky. A to znamená, že se ta látková výměna obnovila, to střevo se uvolnilo a nebylo potřeba v podstatě nějakým způsobem do nich zasahovat dál a ty želvy přežily.
Posledním pacientem náš je levhart sněžný nebo irbis v další zoologické zahradě. Rovněž toto zvíře trpělo artrickými bolestmi, špatně chodilo. Bylo vidět prostě, ten jeho život s těmi bolestmi není jednoduchý. Dostává podobnou recepturu, jak velký medvěd. Má tam trošku jinou koncentraci těch látek a rovněž toto zvíře můžete vidět, když bude potřeba, řeknu, v té zahradě zoologické, jak se tam spokojeně prochází. Toto je takové základní schéma, které u našich pacientů, kterým dáváme naše preparáty, po nich chceme zpětnou vazbu. Je to velice jednoduché SMS-kou, anebo třeba na mail. Napíšou v podstatě, buď se to týká jich, nebo jejich blízkého, který tu medicínu nějakou užívá, a nebo toho chovatele, toho zvířete, chceme zpětnou odezvu. Ty spodní -1, -2 jsme nikdy neměli. Někdy bylo nějakou dobu neutrální stav, někdy byl lepší, někdy byl velmi dobrý, ale to -1, -2 jsme nikdy neměli. Vytvořili jsme ho proto, abychom měli objektivní výhled. Vidíme, jaké to konopí je obrovský a víceúčelový druh rostliny, protože se samozřejmě využíváme vlákno, využíváme líst třeba na papír, využíváme semena na potravu, využíváme látky, které nám konopí přináší, ale využíváme je velmi málo. A já jsem na závěr té přednášky v podstatě připravil takové schéma, které nám ukáže, se kterými diagnózami pracovali jsme a které nám možná ukáže potenciál této rostliny, pokud s ní budeme pracovat správně. My jsme začínali v 3. kvartálu roku 2015, kde jsme léčili obstipace, ekzemy a dermatózy. My jsme věděli, že když budeme zasahovat do mikrobiomu tlustého střeva, že se to musí projevit na ekzemech a dermatózách a na takových problémech, jako jsou třeba lupenky a podobné věci, ale ty obstipace byly prvotní, to nás zajímalo první. Ty další věci se přidávaly. Konec roku 2015 jsme začali s veterinární medicínou, to byla ta reakce na toho poraněného labradora a pokračovali jsme s tím, že jak nám dávali zpětné vazby pacienti, kteří byli léčeni s obstipacema, tak najednou říkali, nebolí mě ruky, nemám zánět na kůži, jo, a to se tak nějak přidávalo, takže jsme potom už třeba přidávali naše přípravky už i těm lidem, kteří neměli ten původní problém, tu obstipaci. Šli jsme cíleně po tím, že přišli a měli třeba od lékaře zprávu a řekli, ano, reumatoidská artritída, nic jinakšího než nějaké prostě acetylosalicyláty, nepomáhá proti bolesti. My jsme začali dávat naše preparáty a jsou to mnohdy třeba lidé, kteří mají přes 80 let. A jsou to lidé, kteří mají v medicíně i vysoké postavení, docenti nebo profesoři. Jména, když bude potřeba, můžeme, ale nám přednášce teď není potřeba. Všeobecně, já bych to tak proběhl malinko to schéma a pár věcí bych tam osvětlil. Tady v tom 1. kvartálu nahoře vidíme diabetes 2. typu. To je to, co jsme si ukazovali, to znamená, to je ta reakce na kanabinoidní látky, které byly přidávány do preparátu u lidí, kteří trpěli, nebo trpí, oni trpí, oni nemají vylečenou tu cukrovku 2. typu, ale významně jim to zlepšuje tu glykemii. A jsou tam přidávány ještě látky, o kterých bylo známo a které třeba někteří, japonská univerzita v roce 14 v časopisu předvedla její výsledky z hlediska stimulace slinivky břišní. Lupenka, to jsme si říkali, imunitní systém obecně. Imunitní systém v podstatě jeho sídlo je v tlustém střevu. A pokud tam je špatný poměr bakterií, pokud tam nejsou správné poměry, řekněme, bakterií mléčného kvašení a těch ostatních, pokud tam nejsou substráty, na kterých ty bakterie mléčného kvašení mohou žít, ono, teď se přidávají různé látky, které obsahují přímo třeba bakterie mléčného kvašení v různých preparátech, to můžete konzumovat. Problém je, že samozřejmě úloha žaludku je tyto bakterie z 99%, mnohdy i více, zlikvidovat. Pokud se v nějaké kapsuli dostanou dál a dostanou se až do toho tlustého střeva a přijdou tam v době, kdy tam v podstatě není substrát, nebo je velmi malé množství substrátu, na kterém oni mohou metabolizovat a mohou žít, tak oni velmi rychle odumírají. A my potřebujeme, aby to tlusté střevo bylo rovnoměrně, aby v něm rovnoměrně ta nerozpustná vláknina byla.
aby ty bakterie nebyly jenom na kraji, aby byly v celém tom prostoru, aby byly u stěn, aby byly uprostřed, aby produkovali ten svůj metabolit, který využíváme, to je ta butyráza, a který je potom využíván k tomu, že v podstatě nám pomáhá léčit hanitlivé procesy, ale ona zároveň má dopad na ostatní bakterie. Ona dokáže tlumit a případně ničit bakterie, které nám potom komplikují život. Různé neuropatie, roztroušená skleróza, co jsme si viděli, podobně to je s Parkinsonem, s Alzheimerem, ale regenerace jaderných buněk, to je úplně samostatná věc, kde se nám podařilo namíchat receptury s některými rostlinami, které mají teda, ty receptury jsou potom velmi termolabilní, máme prokázáno na rozborech, že přes 50 stupňů Celsia už dokáže tu látku inaktivovat, to vždycky pacientům zdůrazňujeme, pokud tento problém mají, aby si ohlídali a ten preparát třeba neohřívali. Chronické záněty močových cest. Vím, že když se týká se to většinou teda dám nebo žen, je to problém v podstatě, že se mnohdy nadužívají antibiotika, v tom organismu zůstane rezistentní kmen, který občas nastartuje i zdánlivě malý problém. Stačí malé prochladnutí, průvan nebo reakce na nějakou třeba potravinu a začne se to rozvíjet. My jsme tam přidávali látky, nejsou to látky typu brusinky, které vlastně působí, jenom že se bakterie pustí, ale záměrně látky, které ničí a dokáže likvidovat bakterie v této oblasti. A ten výsledek je potom takový, že když ta žena tuto diagnozu má a dostane preparát, tak zhruba 3-4 dny má mírně zbarvenou barvu moče. To je tím, že v podstatě ty bakterie, které to zlikvidovalo, tak z toho močí odcházejí, potom se to upraví a ten problém už potom není. Můžu říct, že jsme to třeba využívali i u pacientek, které byly po operaci ledinových kamenků a u kterých se zánět objevoval, tak podávali jsme jí podobné směsi na to, aby se ten zánět dokázal zlikvidovat. Metabolický syndrom, tak ten souvisí s tou regenerací jaterní buňky a s diabetem druhého typu, stimulace pankreatu. Uvidíme tady potom v dalším sloupci diabetes prvního typu, to spolu bude souviset, dám potom ke konci, tam vysvětlím ty souvislosti, zánět žil. Zánět žil je velice zajímavá záležitost, protože my jsme měli hodně pacientek, které byly třeba povolání prodavačky. A nebo to byly kadeřnice. A ty ženy, jak pořád stojí, tak samozřejmě se jim objevovaly na nohách žíly. A byly to takové ty útvary, které vystupují. A byly tam ale i metličkové útvary. A trpěly i dalšími problémy zdravotními. A když jsme jim podávali ten preparát, tak metličkové útvary zůstaly, ale ty žíly se ve většině případech schovaly. My jsme jako do té nohy. A my jsme to konzultovali samozřejmě na pracovišti, kde se věnují žilní medicíně. A tam nám teda vysvětlili v podstatě, že pokud ten zánět je v nějakém stavu, kdy se ještě dá léčit, takže ty látky, které jsme dávali, ten zánět zastavili, ten zánět zlikvidovali a ta žíla se prostě vrátila v podstatě na své místo. Centrální mozkové příhody, to je ta pomocná fytoterapie, kterou jsme viděli u paní Aničky, ale tady je ještě jedna důležitá věc, kterou bych chtěl říct. Ten preparát, pokud je dělaný na směsi rostlinných olejů, tak působí na krev. Působí na krev tak, že ta krev se chová jako řidší. Ale není to tím, jako třeba to je u, dejme tomu, některých léčiv typu velfarinu, kdy je v podstatě ten účinek založený na přerušení té koagulační kaskády. Tady ten účinek je založený na tom, že to způsobují omega 3 a 6 nenasycené mastné kyseliny, které v tom preparátu jsou a v podstatě působí, řekněme, na úrovni, že pomáhají mírně předcházet tomu, aby vznikl trombus. Zánětlivé útvary ve svalech a kloubech. To bývají někdy problémy, že přijde pacient nebo pacientka, že nemůže zvednout ruku nebo že jí ruka bolí a když byla na nějakém rentgenu, tak ji tam nic nenašli. Ale když byla na sonu, tak našli tam útvar, konkrétně budu mluvit o účetní, zhruba 54 let,
Máme rentgeny samozřejmě založené, na kterých pracovištích byly dělány potom sono. Na tom sonu ji našli v tom rameni útvar, který byl velikosti asi 3 cm. A my jsme teda začali léčit tady ten problém v podstatě s tím zánětem, zapouzdřeným zánětem v ruce, v tom rameni. Přidávali jsme tam i některé látky antimikrobiální, protože v těch útvarech často, ty můžou být dvojího typu, buď tam jsou tedy buňky, bakterií, které už odumřely a které potom je potřeba zlikvidovat formou protizánětlivých látek, anebo tam můžou být bakterie, které jsou tam v latentním stavu a v podstatě, když ten zánět otevřete nějakými těmi látkami, co jsou některé rostlinné oleje to dokáží, třeba přímě slunečnicového oleje, to asi všichni víte, tak ty bakterie, pokud mají snahu se nějak projevit, tak používáme směs antimikrobiálních látek, které jsou systémově nasazovány, takže se dostávají do krve, nemají vlastnosti antibiotika, že by tam vznikla rezistence, jsou to čistě přírodní látky, jsou získávány z konopí a z některých dalších rostlin, ale konopí je základ v tomto případě a dovedou ty bakterie zlikvidovat, takže po 2 měsících ta paní už ten útvar měla velikosti hrášku a nebyl kulatý, byl mylně promáčklý. Popáleniny kůže jsme si tam ukázali, karpální tunely. Karpální tunely jsme řešili u několika pacientů, jak mužů, tak žen. Karpální tunely u mužů je nejčastěji, byla velmi častá choroba u řidičů z povolání nebo u zedníků. A v podstatě to znamená, že na dlaních se zanítí tunel, je tam proces, který je potřeba řešit chirurgií. My jsme měli jako vzor, můžu ukázat pacienta, který má 52 let, který v červnu roku 2016 přišel s tím, že má zánět karpálního tunelu, že za 3 měsíce mu byl určen termín operace, ale že řidič povolání má nějaké ty problémy další a další a potřebuje, aby mohl jezdit. Takže jsme mu dostali směs, kterou podobnou směs, jako měl tady na ty útvary v těch svalech a kloubech a užíval to 3 měsíce. A ten člověk po 3 měsících šel na předoperační vyšetření, které bylo nutné, než by se podrobil zákroku a tu operaci mu nedělali. A od té doby nic neužívá, nemá žádné léky a nebylo potřeba tam dále pracovat. Podobně to je u kadeřnic, které jak používají drobné nářadí, tak tam stačily třeba 2 měsíce. Bylo to vyloženě v závislosti na tom, jestli měl ještě nějaké další problémy. Crohnova choroba, ta ulcerózní kolitida a Crohnova choroba, to jsme si trošku ukazovali. Ta Crohnova choroba je akorát v místě, kde teda tenké střevo se spojuje s tlustým střevem. Tam je chyba udělaná jedno písmenko, bylinní nádory žaludku. My jsme přidávali naše preparáty tam, kde byl odstraněn nádor v žaludku, který nebyl maligní, na to, aby se urychlilo hojení toho procesu a aby ten pacient lépe trávil potravu. To si tam potom budeme říkat kousek dál. Zánět limfatických uzlin, to je velmi specifická záležitost. Protože my jsme měli možnost pracovat s několika, všechno to byly ženy, pacientkami, které měly zánět lymfatický uzlin a které byly léčeny na různých pracovištích a to tak, že třeba byly prováděny různé masáže, přístrojové ručení, měly opuchlé klouby, znáte ty příznaky, zadržovaly v těle vodu. Znovu jsme použili některé směsi, těch směsí máme mimochodem 9, některé směsi a ty pacienti začali, jak se říká, odtékat a oni třeba po měsíci telefonovali s tím, že já se přijdem podívat a mohli jsme si něco nafotit, to máme založené, že vidí třeba po půl roce klouby zase, že zase vidí klouby na rukách nebo na nohách. Regenerace a výživa vlasů a žen, to jsme si ukazovali na tom jednom obrázku, ale týká se to celé řady dalších pacientů, kdy u žen třeba v 50 letech u kterých ty vlasy už často tou předešlou léčbou nebo životním stylem, životním prostředím a všemi těmi vlivy mívají ty vlasy, už jsou takové, nejsou hladké, ztrácejí barvu, vypadávají. My máme skutečně nafocené, je to trochu problém to trochu udělat, promítnout to, kde na tom čele ty vlasy narůstají nové a jednoznačně se ty vlasy probarvují. Nejsem kadeřník, ale jejich kadeřnice to takto vyhodnocují. Zajímavá velice byla záležitost miastemia gravis.
Tato choroba v podstatě, my jsme měli možnost s ní pracovat jenom u dvou pacientů. To byl nejmenší soubor pacientů. Byl to jeden mladý muž, který měl 33 let a žena, která měla 45 let. A já vám jenom řeknu průběh té léčby. Ten muž, mladý 33 let, měl partnerku, lékařku. Já jsem přetáhl čas. Už nám to vypršelo, no, už je přesně 17.00. Já se na to teď dívám. Takže nebudu to, já jsem jenom chtěl, jestli můžu pět minut ten poslední sloupec. Tady v těchto jednotlivých diagnozách, které vidíte, jsou počty pacientů, se kterými jsme pracovali. Na vrchu je odhad, a to je kvalifikovaný odhad globálního počtu pacientů, kterých by se mohl projevit, nebo který je odhadován v zemi, řekněme, té západní Evropy a USA. A my vnímáme po těch zkušenostech, které za ty 3 roky jsme nazbírali, v podstatě zásadní věc. Už to tady padlo, malinko se tady o tom zmínilo, úlohu konopy jako prevence. A tam bych, k tomu bych chtěl pár minut, prosím. Zhruba 20-30% dospělé populace západní Evropy a USA, u nich je prevalence vzniku nealkoholické steatózy jater. Nealkoholická steatóza jater vzniká v důsledku toho, že stěna tlustého střeva už není úplně nepropustná, ale je polopropustná. V důsledku různých zánětů při již klasické léčbě nedochází k obnově epitelu. Znamená to, že v podstatě se tyto látky vstřebávají znovu do těla, přetěžují játra a u zhruba 10% těch pacientů se potom vyvine cirhóza a potom samozřejmě rakovina. Stave z cirhózy už je to. Je to v podstatě těch pacientů, je ohroženo tou nealkoholickou steatózou cirka 250 milionů. Zhruba 250 milionů ve vyspělé části světa. Zanětlivá onemocnění střev, to teď sem nemusíme, ale já bych chtěl ten konec. Systémový zánět. Já vnímám základní úkol nebo základní poslání využití konopí a kanabidoidů v léčbě člověka na úrovni prevence, a to zejména v té oblasti neustále odstraňování systémového zánětu. Každý pohyb rukou, každý pohyb nohy jsou stovky prasklých buněk, jejichž obsah se vylévá. Každou hodinu probíhají v těle miliony replikací buněk. A samozřejmě dělení buněk. Samozřejmě přitom dochází replikací DNK. A teď si představme, že máme zhruba 3% mutací z toho, z těch všech replikací, které v člověku probíhají. A část těch mutací může být organismu prospěšná. Může být prospěšná, že se srovná s nějakým problémy okolí, nebo teď s globální změnou a tak dále. Ale část je škodlivá. A ta škodlivá část se může projevit ne za rok, za dva, třeba za 10 let rakovinným bujením. Takže já osobně vnímám základní využití konopy v prevenci, a to v prevenci tady těchto změn, které by mohly na té úrovni DNA při té replikaci nastat. Já to vždycky přirovnávám technicky asi tak. Představte si, že máte kostku na hraní, kterou všichni znáte. Ta kostka má 6 políček. A když máte těžiště přesně uprostřed kostky a uděláte 1000 hodů, tak to bude od 1 do 6 vždycky zhruba 1:1:1. A to těžiště uprostřed, to je ta homeostáza, o které jsme se bavili. To je to, že ten člověk se nachází ve stavu dynamické rovnováhy. Pokud to těžiště v té kostce posunete o milimetr, o dva, na tu stranu, dejme tomu k 6, a uděláte 1000 hodů, tak už to nebude 1:1:1. Už tam bude třeba 1,05. A při tom dělení a při tom obrovském počtu milionů buněk a při tom obrovském počtu mutací, které při tom nastávají, samozřejmě se potom zvýší tlak na to, že se zvýší pravděpodobnost toho rakovinného bujení, vzniku rakovinného bujení. A tam vnímám úlohu konopí v této oblasti jako základní. Já vám děkuji za pozornost.